onisystem.cz je vstupní brána do systému pro monitorování a střežení vašich vozidel. Základní ideou tohoto projektu je poskytnout uživatelům klientské a dispečerské služby monitoringu a střežení mobilních objektů, nejčastěji vozidel. Našim zákazníkům nabízíme 3 základní služby. Sledování plus a střežení. Základ těchto služeb si již dnes můžete vyzkoušet přímo ve vašich vozidlech pomocí testovacích sad. Její instalace do vozidla je velmi snadná a nevyžaduje žádný zásah do elektroinstalace automobilu. Každá testovací jednotka má v systému přidělené jedinečné přihlašovací údaje, které jsou uvedeny na spodní straně jednotky. Funkčnost si pak můžete sami ověřit na internetové stránce www.onisystem.net, kde si vyberete volbu přihlášení majitele a zadáte přihlašovací údaje uvedené na jednotce. Můžete si pak kontrolovat jednotlivé jízdy, rychlost, ujetou vzdálenost nebo třeba jen zjistit polohu vašeho vozidla. Některé speciální funkce služby sledování plus a střežení není možné touto testovací jednotkou vyzkoušet. Můžete si pak vybrat pro vás nejvhodnější typ služby. Služba onisledování je komplexním řešením pro online monitorování polohy vozidel a správy vozového parku. Do vašich vozidel jsou odborně nainstalovány komunikační jednotky typu onisledování. Ty jsou vybaveny GPS přijímačem pro přesnou lokalizaci objektu a GSM modemem pro zasílání událostí a poloh z vozidel na technologické centrum ONI. Taktéž je možné do vozidla instalovat přepínač typu jízdy, soukromá služební a identifikovat jednotlivé řidiče pomocí čtečky identifikačních čipů. Uživatelé služby pak mohou online přistupovat ke svým datům pomocí běžného počítače nebo například mobilního telefonu prostřednictvím internetové sítě. Naše webová aplikace pro online sledování vozidel má jednoduché a intuitivní ovládání a kvalitní mapové podklady s možností zobrazení všech vozidel najednou. Aplikace je portálového typu. To znamená, že potřebujete mít na svém počítači nebo mobilním telefonu nainstalovaný pouze internetový prohlížeč. Systémem zaznamenané jízdy lze takto snadno exportovat do bezplatně dodávaného programu Kniha jízd SPZ 2010 SQL, ve kterém jízdy snadno upravíte a následně vyhotovíte potřebné výkazy, například o jízdách, průměrné spotřebě či vytížení vozidel. Díky nasazení služby onisledování vozidel můžete ušetřit až 20% nákladů spojených s provozem a správou vašeho vozového parku. Služba onisledování plus je novinkou prosince roku 2009. Onisystem sledování plus představuje účinný systém hlídání a bezpečnosti, který je obdobou autoalarmu zabudovaného do vozidla. V rámci služby onisledování plus jsou detekovány tyto události: nehoda na parkovišti, odtažení vozidla, krádež kol, havárie. Onisledování plus je vhodné si pořídit, pokud dbáte na bezpečnost svého vozidla a chcete-li být neprodleně informováni o manipulaci s ním. Detekce havárie vám dovoluje bezodkladně reagovat na vznik kritické situace. Díky včasnému informování o vzniku havárie a následnému rychlejšímu přivolání záchranných složek může tato funkce zvýšit pravděpodobnost záchrany života cestujících ve vozidlech. V Evropě se pro tuto funkci vžil název eCall, jejíž princip spočívá v automatické detekci nehody a zaslání informací o nehodě na váš a několik dalších mobilních telefonů. Funkce havárie poskytuje také záznam o havárii, který může být užitečný při následném vyšetřování příčin. Záznam nehody dostupný v rámci služby onisledování plus obsahuje polohu havarovaného vozu, sílu nárazu, rychlost vozidla 15 sekund před nárazem a 5 sekund po nárazu.
Služba ONI střežení je jednou z nejdokonalejších možností dodatečného zabezpečení vozidel proti zcizení. Do vašich vozidel je odborně a skrytě instalována komunikační jednotka typu ONI střežení. A 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu a 365 dnů v roce jsou vaše vozidla pod dohledem našeho dispečingu. V případě jejich napadení je na místo výskytu objektu vysláno jedno z více než 150 zásahových vozidel. Zásahová jednotka má možnost zobrazit polohu napadaného objektu přímo ve vozidle, což urychluje vlastní zásah. V případě zarušení signálu GPS a GSM provádí dohledání zcizeného vozidla za pomocí radaru. Dispečing rovněž hlásí jakékoliv nestandardní chování objektu na zvolené kontakty zákazníka. Informace o napadení jsou navíc automaticky zasílány formou SMS na zvolená telefonní čísla. Další informace získáte na internetových stránkách www.onisystem.cz, případně na telefonu 737 900 300.